tak my jsme začali, tak jak jsme si řekli, začali jsme hodně dobře si myslím, nalezli jsme na ně, měli jsme šanci, balón nám se změnili, dávali jsme si hrát, střelili jsme gol, prostě to nám pomohlo, prostě první počas jsme hráli svoji hru, do druhého počasu jsme si řekli, že budeme hrát stejně, prostě, aby jsme nechtěli jenom udržovat posledek, aby jsme hráli a ještě třeba přidali gol a tak, ale Plzeň prostě ukázala sílu a zatlačili nás po stranách, tam byly nějaký centry. Bohužel pak ze standardu dostaneme laciný gól na zadní, prostě to je škoda a potom prostě druhý gól, centr od Kovaříka. Říkám, je to škoda, my jsme měli ještě několik situací, které jsme mohli dotlačit, ale nepodařilo se, ale jinak si myslím, že výkon byl hodně bojovný, hodně jsme makali jeden za druhý, ale to musíme přenést do dalších zápasů a prostě musíme střelit víc gólů.